Přátelé, dobrý den. Vítáme vás u sledování našeho pořadu. Odemkněte potenciál svých dětí. Dobrý den. Tak Katko, co tam máme za první dotaz? Tak, první otázka od diváků zní. Dá se talent objevit u dětí snadněji, než pak u dospělých? No, na to se musíme podívat z toho hlediska, že když se narodíme, máme 100 miliard mozkových buněk a ty buňky se propojují pomocí něčeho, čemu se říká synapse. A je to na základě toho, jaké talenty dědíme z otcovy a z matčiny strany. To je genetika. A to dítě ví téměř přesně, co je jeho talent, proto si s nějakou hračkou hraje velmi a nějakou hračku odhodí okamžitě. Jo. Ví, že ta hračka, s kterou si hodně hraje, mu energii dává, a ta hračka, která mu energii bere, tak to vlastně není ta jeho silná stránka, to není ten talent. Takže svým způsobem, pokud my jako rodiče ty děti pozorujeme, a kolikrát to jsou okamžiky, že ty děti si hrají a oni nás vůbec neslyší, ale nedělají to naschvál, oni to dělají z toho důvodu, že jsou úplně v tom ději. Je to kolikrát pro ně i těžké, staví si ze stavebnice nebo si hrají s plyšovými medvídky panenkami, ale vlastně využívají ten svůj přirozený talent a jsou totálně se propadají do toho děje. Takže svým způsobem po této stránce se odhalování toho talentu u dětí dělá jednoduše. Jo? Jako, ale pak, samozřejmě pokud si dál ty děti pak jsou schopni udělat ten test, už umí číst a psát, tak je to také jednodušší. Ale bezprostředně vlastně po narození a do 3 let se vlastně zhruba 50% těch synapsí vytváří a záleží to samozřejmě potom na tom, co to dítě dělá, ale jaké je také vystaveno interakci prostě typu, kdo na něj jak mluví, jak to dítě mluví a tak dále. A možná ty bys teďka mohla říct, jaký je rozdíl mezi tím talentem, silnou stránkou a jak to vlastně jde dohromady. Jak se to dá testovat? Ano. O tom talentu silné stránce jsme se zmiňovali už minule, ale budeme to asi omílat dost často, protože ten rozdíl je zásadní. Jestliže se jedná jenom o talent, anebo přímo už pak o silnou stránku. Je to tak. Ten rozdíl je takový, že talent je něco, s čím se každý z nás narodí. To něco přirozeného, co každý z nás má, ať už se to dědí od strany, od maminky, od tatínka. Je to nějakým způsobem i částečně geneticky dáno. A ten talent sám o sobě ale ještě neznamená ta silná stránka. Z toho pak vlastně postupem času, z toho talentu, je možné tu silnou stránku vybudovat tím, že budeme ten talent rozvíjet, budeme o něm přemýšlet, budeme na něm pracovat a tak podobně. Teď ještě k těm testům zpátky, protože testy jako takové na talenty, které my i využíváme v našich kurzech, tak existují jak pro děti, tak pro dospělé. Takže se vracím zase k té otázce, jaký je vlastně rozdíl u rozvíjení talentů u dětí a u dospělých. U dětí ten test je trošku jednodušší. Ten test se jmenuje Strengths Explorer. Je to test od Gallupova institutu, se kterým Honza spolupracoval vlastně dlouhá léta. A ten test je věnovaný zejména tomu, abychom odhalili vlastně nějaké talenty, které jsou tomu dítěti přirozené. Je to sestaveno z několika různých typů výroků. Těch otázek je asi 77 a dítě si tam má vždycky vybrat, jestli se ho ten daný výrok týká hodně často, jestli to využívá často, méně často, vůbec ne, nebo má neutrální postoj a tak podobně. Ten rozdíl v těch testech je takový, že u toho dospěláckého, ten se nazývá Strengths Finder, tak tam je těch výroků vlastně dvojnásobek, těch otázek je dvojnásobné množství. A ještě dospělí vybírají vždy z jednoho nebo z druhého výroku, které stojí oproti sobě, a mají se přiklonit vlastně jenom k jednomu. Takže tam je to trošičku náročnější, protože to musí už více promýšlet. Stejně tak je tam ještě nějaké časové omezení, jenom 20 sekund na otázku a tak podobně. Takže i u tady těch testů, kterými si pomáháme vlastně v objevování talentů, ten rozdíl je u těch dospělých a u těch dětí. Tím, že ty děti mají jednodušší formu a i ty výsledky jsou potom stručnější trošičku a těch talentů je tam vydefinovaných trošičku méně. To je taková zjednodušená forma. Kdybych to měl shrnout, tak vlastně u těch menších dětí zhruba tak do 8 do 9 let je nejlépe vlastně pozorovat ty děti, co dělají, jak to dělají, co je baví, co jim tu energii dává, co naopak prostě přestanou dělat a energii jim bere. A potom jsou to už ty testy, jak ten dětský, tak potom u těch studentů 15 a výše už je možný
dělat vlastně ten test pro dospělé. Tak co tam máme dalšího? Tak další otázka zní, jak s dětmi pracovat, když chceme jejich talenty co nejvíce podpořit? Tak to se hodně vlastně tohle toho dotýkala ty ve svém mládí a pak dál, když jsi s těma dětma pracovala, tak přesně možná tak. Jsou to, zase se vracíme vlastně k tomu, jak rozvíjet ten talent, což jsme si už říkali, že je ta určitá investice do talentu. A ta vlastně zjednodušeně řečeno znamená myšlení a dělání. Přičemž to myšlení, to je nějaké, to v sobě obsahuje znalosti, nějaká fakta, poučení, něco, co se to dítě i prostřednictvím právě toho rodiče nebo třeba učitele ve škole dozvídá o tom talentu a o tom, co, to, co vůbec ten talent obnáší nebo co ho obklopuje. Takže to je důležitá složka určitě. Pokud zjistíme, že už nějaký talent máme, tak podporovat to dítě v tom, aby si i v té dané oblasti mohlo číst, mohlo se o tom dozvídat nové a nové věci, i třeba mu předávat nějaké svoje na to názory nebo pohledy. A ta druhá věc je tom dělání, což je už určitá zručnost nebo ta dovednost a vlastně určitý trénink, což je k tomu taky hodně důležité, že nestačí samozřejmě si o tom jenom něco přečíst a vlastně dozvídat se nějaké nové informace, je důležité pak to i určitým způsobem praktikovat. Já bych možná dodal, že k tomu myšlení se určitě počítá vizualizace, to znamená představování si. David Svoboda, který bude naším hostem v budoucnu vlastně v tom pořadu Tvůj talent je unikát, olympijský vítěz pětiboji, tak si představoval od 14 let, vlastně od mládí, že vyhraje olympiádu. Takže vizualizace je jedna věc a afirmace, což jsou vlastně takové krátké sdělení, které si ten člověk říká, tak může být další. Jenom ve zkratce, je důležitý pro ty rodiče co nejvíc těm dětem umožnit, aby ten talent mohli projevit a potom ho posilovat. Zase se dostanu zpátky k Davidu Svobodovi. Jeho maminka, kterou já znám, tak vlastně mě říkala, my jsme ho nechali do 14 let dělat vlastně všechny sporty, kde využíval různé talenty. A pak najednou ve 14 on řekl, mně se líbí jako víc sportu najednou a vybral si právě moderní pětiboj. Dokonce tehdy už řekl, já někdy vyhraju tu olympiádu, to skutečně udělal v 27 a stal se z něj olympijský vítěz. Takže na tom je vidět vlastně, a samozřejmě pro každé dítě ta olympiáda nebo to olympijské vítězství může znamenat něco jiného. Někdo může být dobrý matematikem. Prostě dobrá známka. Přesně, dobrá známka a tak. Ale jde o to, aby to dítě bylo samo sebou, aby co nejvíc využívalo ty talenty, s kterými se narodilo. Ono se samozřejmě musí naučit všechno na určitou úroveň. Ale pokud se potom disproporcionálně věnuje těm talentům přirozeným, tak to dítě a posléze i ten dospělý je nejenom šťastný, ale je i úspěšný. Jo? Protože on nejenom vlastně miluje ty výsledky, ty jsou důležitý v životě, ale hlavně miluje i tu činnost. A je to úplně jedno, jestli to olympijský vítěz, nebo je to Zdeněk Pórajch, můj kamarád, který miluje to vaření, to, co dělá, samozřejmě, jakože to miluje. A má dobré výsledky, píše o tom knihy, má televizní pořady. Ale především, protože on na to má přirozený talent a ještě tedy dobře komunikuje, říká o tom ostatním lidem, tak je šťastný a úspěšný. Tak, a jaká je další otázka? Tak, poslední otázka je, co to nejen dětem, ale i rodičům přináší, když začnou odemykat potenciál? Tedy potenciál no, svých dětí nebo jejich... Musíme si říct nejdřív, co to je potenciál. Potenciál je právě ten talent, který Katka tady definovala, což je, kde jsme dnes vlastně. A pokud my chceme ten potenciál, s kterým jsme se narodili, ty talenty, co nejvíc rozvinout, tak je to právě prostřednictvím těch talentů, to, co nám přirozeně jde. Takže vlastně pokud my se věnujeme rok těm silným stránkám, těm talentům, tak uděláme takovýhle pokrok. Pokud se věnujeme těm slabinám, tak uděláme jenom takovýhle pokrok. Takže na tom velice záleží. A hlavní věc je ta, že prostřednictvím té slabiny se to dítě nemůže dostat do takzvaného stavu flow, kdy lidi podávají nejlepší výkony, kdy de facto se do toho propadají, protože jsou to sami, oni sami. Jsou inspirovaní, to znamená v duši, in spirit, latinsky. A prostřednictvím té slabiny se tam nikdy nedostane. Tam se dostane jedině prostřednictvím toho talentu. Jo. A jinými slovy, to dítě, který vlastně staví na těch talentech a takhle dál pokračuje v tom životě, tak je nejlepším výsledkem vlastně
těch svých rodičů, jo? Protože nejenom, že to dítě je šťastný a úspěšný, ale i ty rodiče jsou šťastný, protože vychovali takovýhle dítě, jo? A bohužel musím říct, že rodiče si často pletou svoje děti se svými trofejemi, jako, jo? Že prostě to je nějaká trofej prostřednictvím, který jako já soupeřím nějak s těma ostatníma rodičema. A takhle by to nemělo být vůbec, protože ve sportu kdekoliv by ty lidi a ty děti měli milovat především tu činnost a pak teprve jsou to ty výsledky. Samozřejmě, když si jde třeba jenom někdo do školy, prostě já jdu jenom do školy si to poslechnu, mě to baví, ale výsledky by neměl, tak je to taky špatné. Musí tam mít rovnováha. Ale neměli by rodiče se bavit jenom o výsledcích, ale i o tom procesu, o té činnosti, protože tam to dítě se může prostě postupně zlepšovat a taky mu říkat, vidíš, jak jsi tady využil prostě to, co ti jde, samozřejmě říct i ty věci, které nejdou, ale zabalit to, ne se soustředit. Dneska rodiče 70% času tráví na předmětech, které tomu dítěti nejdou a 7%, které tomu dítěti jdou. Já nevím, jaký ty jsi měla zkušenosti, Káťo? Určitě, máme, pardon, pár příkladů vlastně i z těch našich seminářů, ano. Z těch kurzů, co to těm dětem, nebo těm rodičům vlastně přinese. Jednak je to samozřejmě nějaké talenty, o kterých třeba nevěděli. To je jedna věc prostřednictvím těch testů. Ale někdy jsou to věci, o kterých třeba ví buď jenom to dítě, anebo jenom ten rodič. A je s tím ztotožněný, ale tomu druhému vlastně nemělo možnost třeba to dítě, rodiči to nějakým způsobem sdělit. My jsme měli třeba příklad na posledním kurzu. Chlapečkovi vyšel jeden z talentů s názvem organizátor, což už ten název napovídá, co to asi znamená, že nějakým způsobem rád si věci organizuje, má ve věcech pořádek nebo svůj vlastní systém a tak podobně. Tam je spoustu dalších typů, jak ten talent rozvíjet, jak s ním pracovat a tak dále. A my, když jsme se ptali právě rodičů, i dětí zvlášť, aby si tipli, který z těch talentů jim asi vyjde nebo jestli se v něm, v tom daném talentu vidí, tak bylo zajímavé, že u těch rodičů tady ten talent, nebo respektive ty rodiče ten talent v tom dítěti vůbec neviděli. Oni si říkali, že on vlastně organizovaný není, soudili to podle vlastně určitého úklidu nebo neúklidu v pokojíčku nebo práci s pracovními sešity ve škole a tak podobně. Ale vlastně opomíjeli to, že tyhle oblasti, ve kterých to hodnotili, nejsou ty jeho talenty nebo nejsou ty věci, které jeho naplňují. Oproti tomu já, když jsem se pak bavila s tím chlapečkem, tak on mi řekl, že talent organizátor byl pro něj úplně jako jasná volba, co zaškrtnout, že určitě věděl, že mu to v těch testech vyjde, protože přesně takhle funguje, že funguje ve vlastní hlavě, organizuje si věci, má rád ve věcech pořádek, ale samozřejmě spíš v těch věcech, které ho teďko v tuhle tu chvíli baví, které ho naplňují. Takže pak, když jsme dali rodiče a děti dohromady a bavili jsme se s oběma zároveň, tak jsme teprve slyšeli, jak maminka se vlastně konfrontuje tady s tím, že říkala, že vůbec si to nedovedla představit, že tady to v něm je. Ale on říkal, to je přece jasná věc, teď to já v sobě mám, takhle přesně funguju. Takže to není vůbec chyba rodičů. Naopak, ty rodiče by měly být ty osoby, které ty děti nejvíce milují, snaží se podporovat, hledat v nich to nejlepší. Ale někdy prostě nemají šanci těm dětem do té hlavy vidět a objevit třeba, co tam ty děti mají, ale rodičům se nesvěří. Já jenom dodám, proč vlastně my se tak strašně soustředíme, jak u dětí, tak u dospělých, na to, co nám nejde, nebo na ty slabiny, protože náš mozek je tak zrozen od přírody. My totiž skenujeme neustále, protože první prioritou bylo boj proti selhání, v tomhle případě přežití v dávno věku, tak vlastně skenujeme, co může být za problém a musíme to otočit a dívat se spíš, jaké jsou příležitosti pro to dítě a to jsou právě ty talenty. Přátelé, jenom bychom vám chtěli na závěr připomenout, vaše dítě se narodilo jako nejlepší kandidát na to, aby prožilo svůj osobní autentický život. Proto mu pomozte odemknout jeho potenciál. Mějte se hezky. Děkujeme.